45 to bráno. Co bude ten zdravku Serfimov? 247 kůlina. Za zdravku Serfimov, sega jsme na 245 to bráno na štangete, se jste zakrýl Nikola Mačovský, Olympi Morava. Čáku na rešenje do žlutou spečenoty. Z Goliana Brna, ruský učitel Nikola Mačovský, a to je smrti. Výpeka od toho naše inicie.